Jo. To točí? Jo. Hi, Aleš Jezdinský. Adriatic. Throwdown. Master Qualification. 2 ANP. My judge. David Mus. Ale teďka možná bude vidět, ne, když to tam svítí tím. Jo, dobrý. Určitě. Tak teď mě ale hejbeš těma nožičkama. Bar. 5. Only Z druhé strany. 20. 20. Dobrý. Jdou tam taky nějak prostitut. Mám to tam. Plate. Si asi nemusím brát. 2.5. Protože celý život tady unilaterálně. 10. And 5 kill. Jo. Teď zakopnu. Tak. Tak je tam nožičky. vidět ten čas. Aha, není teď. Co to nějak naklonit? Takhle to otoč. Trošku. Ne, nebo co děláš? Je to moc nízko. Se. Tak ty jsi mě totiž pohnul toho nožičku, když jsem předtím pačila. Proti kudy se na to přitahují. Aleš technický typ, Konička netechnický typ. Aleš muž, Nela žena. Opravdu se to přitahuje. Tak. Když jste? To může řečníku. A jdu tam. Je tam něco, není, viď? Nevím. 3, 2, 1, pojď. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, Pojď, pojď. 7, Pojď rychle nahoru. 8, 9, Nelež tam, pojď. 10, 11, 12. Může ležet, to je master. Vidíme doma. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pojď, pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Raz, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, Pojď. 7, Pojď, ještě tempo. Pojď. 8, Ne, ono. Pojď. 9, 10, Pojď ještě dva. 11, Ne, ono. Pojď. 12. Pojď. Když bude na tom baterce, tak se nám vyslažná najde baterka, asi aby to vydrželo. 3, Se tam vpravo dole něco problikáme, vždycky jednou za 5 5, vteřin. Vidíš, 6, jak to tam blikne vpravo. 7, 8, 9. To dělej. Pojď, šup. Co je s časem? Raz, Nic, dobrý. Čas je v pohodě. 2, kolik mám? Máš 2 minuty do konce. 2 minuty, no. 3, Jsem mu chtěla říct nejdřív na 2,5, pak jsem si říkala, že by to bylo moc brzo. 5, Pojď. 6, Teď máš dobrý tempo. Pěkně jedeš. 7, 8, 9, Pěkně, pojď. 10, Pojď, ještě dáš jedno kolo. 11, To je ono, pojď. 12. Tak pojď. Pojď. 8, jo, ten dotát jenom. Minuta 15. Halíku, pojď. Pojď ale. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hotovo. Pojď a máš minutu. Pojď, ještě zvládneš. Pozvedy. 2, Pojď. 3, Pěkně drž tempo. 4, To je ono, pojď. Pojď. Ať tam Je. vidíš pár mrtvol. 6, Pojď, Álo, pojď. 7, Pojď, máš 30 vteřin. Pojď. 8, Pojď ty 4 ještě. 9, Pojď. To dá ještě tebe. A ještě dáš mrtvoly. Pojď. 11, Pojď. 15 vteřin budeš mít. Máš 12. 15. Pojď a rovnou, pojď. raz, 2, 3, 4, Pojď. 5, 6, 7. Konec. Ale nevím, kolik to je kolo. Já taky ne. Já bych to bylo tak 10. Jak je zapocenej. Hodně bylo. Tak Jak je zapocenej, urychlím tak 10. klapej docela, ale co ti teď mám říct?
Ještě minutu a půl. No, nevím, že jestli se bude ještě přehazovat, tak... Stovka základ? Asi jo, možná být. To zvládneš, jsi nahecovaný. Myslím, že ty bylo 30 do polo. Máš minutku. Ale hovno! Zaklepej pořádně ruce, párkrát se možná zkus nadechnout Máš pořádně. minutu, jo, už jenom. Ať se pak zvládneš nadechnout pořádně na ten pokus. Ty vole, to je ukázka toho, že jsi starý člověk debilním způsobem. Prosím tě, nemluv, máš 45 vteřin. 45 vteřin máš. Suicide. Jestli si chceš ještě naložit, tak Ne, on je suicider. už bys měl na to pomalu jít. Suicide. A má, to jsou suicidal tendencies, tohleto. Já nevím. Máš 30 vteřin. Můžu naložit už třetí nebo ne? Můžeš jako Není to tam zakázaný. Nemohl. Nemají tam psaný nic, jenom že tě sedí. Akorát musí sám, že jo? No, jenom že musíš sám, No, ale říkej nemají sám. tam nějak nic. Říkej, kolik Máš tam má. 20 vteřin. Jsem myslel, tak 200, ne? No, já ti to tady říkám minutu. Tak mluv na to kameru. 10 and 5. 10 vteřin. A já v pohodě. On je 100. 5. Pak stejně ještě na konci videa Ještě běží ukážeš, čas. že- Jedu. Se nemá jenom 3 pokusy, 3 2 minuty. Ne. Musík je zakázaný. 100 kilo. Dobře. A teď chorvatsky. Mám vůbec. Vole, dobrodošli. On je Prosím tě, někdy se nemluv. Můžu? Máš minutu a půl. Je to ráda. Dávno můžeš. Ale to dáš? Já si věřím. Já ti věřím. Držte huby. Já ti věřím. Šuš. Minuta 20. Jak se říká v zahraničí. Šuš. Tak 10 angličáků za překročení asi. A za ty angličáky máš tak prostě. Minuta 15, jo? Už nemluv. Pojď. Jo! Teď. Máš minutu. Pan Bundet. Cítíš se na 110? 2,5. 2,5. 105 kilos. Maybe yes. Maybe no. Kolik mám vteřin? 45. Čumo, to je dobrý. 40. Teď vydrž, To zvlášť. stejně nemá víc co přidávat, že jo? Tady je 5, tady ani nemá další. Ale rychle, rychle. Rychle, honem. 30. Čau. Pojď, 25. 25. Vypadáš. Pojď! Pojď. Na srdc. Pojď! Pojď. 10 vteřin. To byl debilní fokus. Bedráno. Byl dobrý, jako to nedělal. To je furt dobré, vole. Teď ještě, Tak teď ještě už to nebudu. Počkej, už to bude ten čas. Teď už to ale nemusím už nic zabírat, ne? Stejně už se tam přeložil mezi Ne, tím. jenom až Ne, se dá posundáme a tohle půl, to. to se sundá. Tak nějaký světlo. No, to asi svítí. A ten blesk je co? No? Yes. Yes. 5 kilos. 10. 5 Aha. and 20. Jo. Bye. Řekněte ještě, kolik byl teda úspěšný pokus. 100 kilos. OK.